Víte, narodil jsem se v malém městě na severu. Dodnes zde pobývám. Ale neustále se skrývám. Jsem však nucen se skrývat, víte? Mé jméno je Jake. Není to tak dlouho, co jsem žil celkem pokojný život. Zlom nastal v mých 14 letech. Probudilo se totiž ve mně mé druhé já. Později mi bylo řečeno, že mám nemocnou duši ve zdravém těle. Kamarády, které jsem měl, mě začaly šikanovat. Především jeden. Adam se jmenoval. Si mě doslova vychutnával. Nejednou jsem byl hozen do kontejneru na kraji města. Plakal jsem každou noc mýho života. Každý den byl pro mne nesmírně dlouhý. Ve škole se mi smáli, rodiče si mě nevšímali a noc co noc jsem usínal se sebevražednou myšlenkou. No tak to bylo. Pak ale přišla noc, která vše změnila. Změnila život mě, život mých kamarádů, život mých rodičů a možná změní život i vám. Mé druhé já se totiž tu noc po dlouhé době probudilo. V mé hlavě se opět objevil hlas, z kterého jsem byl prvně tak moc zmatený. Teď jsem ale takový pocit neměl. Bylo to vysvobození, víte? Vše začalo 11. listopadu minulého roku. Byl pochmurný den, silnice byly posyty mokrým listím a na obloze se už několik týdnů neobjevilo slunce. Pršelo. Do konce vyučování zbývaly už jen 2 hodiny a já si v duchu říkal, že v klidu a míru přežiju dnešní den bez posměchu a šikany. Ach, jak hluboce jsem se mýlil. Adam mi vyházel všechny věci, včetně mých i zelopou slepených brýlích na čtení. Tentokrát mě ale Adam nevykolejil tak jako obvykle. Nějak mi to nevadilo. Připadalo mi, že jsem byl za to i rád. Neznámý hlas uvnitř mé hlavy mi totiž řekl, že dnešní den bude dnem Adamovým posledním. Vyučování skončilo. Nebe bylo ještě temnější, jak neustával a plán mohl započít. Jako vždy šel Adam pěšky domů. Bydlel asi 20 minut od školy a cestu, kterou chodil, jsem dobře znal, protože ji máme z 3/4 stejnou. Šel jsem za ním nepozorovaně až do té doby, dokud mi hlasitě nezazvonil na telefonu budík. Ten si totiž každý den nastavuju, abych do sebe nezapomněl nasoukat prášky. Adam si mě všimnul. To mě sleduješ nebo co, ty uchyláku vymaštěná, řekl mi. Já mu ale neodpověděl. Přiblížil se ke mně a zase spustil. Máš nějaký problém, ty nemocná úchylo? Nechápal jsem, kde se to ve mně bere, ale já se na něj jen usmál. Neřekl jsem ani slovo a sundal jsem si batoh ze zad. Vytáhl jsem z mé školní tašky malou, za to ostrou sekeru, kterou jsem ukradl otcovi z kůlny. Ani si pořádně nevybavuju, jak dlouho v batohu nosím a jestli jsem ji tam dal vůbec já. Když Adam sekeru spatřil, tak se začal jen smát. A teď se tě mám jako bát, řekl Adam a přistoupil ke mně ještě blíž. V tu ránu jsem se ale napřáhl a sekeru zasekl rovnou do jeho palice. Kurvený palice. Z Adámkovy malé dětské hlavičky stékala tiše krev. Oči se mu červenouce zbarvily a bezvládně se zhroutil k zemi. Malou chvilku Adamovo dětské tělíčko ještě cukalo jako kapr na souši
ale po pár vteřinách však znehybnělo. Ještě, že je takovej slejvák a všichni jsou zalezlí doma, říkal jsem si. Určitě nás nikdo neviděl, uklidňoval jsem se. Teď jsem začal přemýšlet, co s tělem. Odtěl jsem mu hlavu od trupu a strčil ji do batohu. Adamovo tělo jsem nechal v dešti ležet tam, kam se skácelo. Někdo musel být skutku příjemně potěšen, když jeho tělo objevil, že? A jestli se sami sebe ptáte, co jsem udělal s jeho hlavou, ta se teď válí v kontejneru, kam mě má oběť několikrát se svýma kumpánama hodila jako kus nepotřebného odpadu.